Hodnocení utkání bylo jednoduché. V první půli si troufám tvrdit, že jsme byli lepším týmem. Nastoupili jsme na soupeře aktivně. V poslední minutě jsme mohli střelit branku, kdy se šel náš hráč sám na bránu. Bohužel nedal. Tempo nám potom dalo lekci z produktivity, kdy z první standardky dalo první gól. Pak jsme měli, nebo se nám naskytla příležitost penalty, kterou jsme bohužel taky neproměnili. A soupeř po naší chybě, kdy propadla pravá strana, střel druhou branku. Zápas se mi hodnotí velice dobře, protože jsme dali 5 branek a žádnou jsme neinkasovali od minulého zápasu. A hodnocení první poločas jsme vedli 1-0 ze standardní situace, ale celý poločas jsme hráli prostě vzadu benevolentně a nedoráželi jsme soupeře, odražený balony měl soupeř, dostávali jsme se pod tlak a to vyústilo v break a penaltu, kterou vlastně Honza Kuchař chytil a tím pádem si myslím, že to je nejdůležitější okamžik zápasu. Kdyby to bylo 1-1, bylo by to otevřený a my jsme v zápětí do poločasu dali na 2-0. Takže mohl jsem být spokojený s výsledkem z prvního poločasu, ale ne se hrou. No. Druhý půl jsme dostali hned na začátku, druhý půl jsme dostali branku na 3-0 a od té doby už to bylo zmar. Bohužel až do konce. Musíme si vzít tady z toho zápasu určitě nějaké ponaučení a nějak si to vyříkat, protože takhle to určitě dál nejde. Druhý poločas jsme přidali na důrazu, odražený balony jsme získávali to, co jsme chtěli hrát od začátku, ale nedařilo se nám to. A zápas se pak zlomil třetím golem, kdy jsme dali po krásné akci gola a pak už kluci se uvolnili a dohrávali jsme to. Jsme nedali šance penaltu, dostali jsme úplně stupidní góly a pak jsme se nějak vůbec nechytali v druhém poločase, jak asi všichni, kdo tu byli, věděli. No. Zatím to bohužel vypadá s náma hodně špatně. Dostali jsme hromadu gólů, jsme inkasovali, bohužel žádný se nevstřelili, když jsme na to šance měli. Musíme zlepšit především naši defenzivní hru, hlavně defenzivní hru a nějak, bohužel asi i ofenzivu, protože za dva zápasy nedat ani jeden gól a 8 nebo 9 gólů je hrozně moc. A my jsme za to rádi, že dáváme tolik gólů, protože trenér nás k tomu nabádá, aby jsme dávali tolik gólů. Jsme rádi, že nám to tam padá, doufám, že nám to tam padat bude. My opravdu si ty šance vytváříme a teď ty góly dáváme, hodně velká produktivita, jak v Třeboradicích, tak dneska. A co se týče toho, co jsme hráli v A třídě nebo v Přeboru minulé, tak jsme si je vytvářeli a prostě jsme ty šance nedávali, co jsme teďka třeba dali, tak jsme je nedávali. A teď prostě nám to tam padá, chtěli bychom, aby jsme v tom pokračovali a takovýhle trend, kdyby trval co nejdýl, tak by byl nejradši. Náš cíl byl hrát klidnej střed tabulky. Bohužel po dvou zápasech nám to utíká, budeme se muset nějak schopit a začít podávat lepší výkony, aby jsme se vytáhli trošku výš. No tak naše cíle v Přeboru jsou hrát důstojně Přebor, aby kluci, ty co přišli z dorostu, se zapracovali do mužstva. A aby si to mužstvo sedlo, protože nám vlastně odešlo pět hráčů základní sestavy a jsem rád, že prostě si to takhle sedá a ty kluci prostě získají sebe důvěru a to, co prostě nebudeme na tom tak technicky, tak si myslím, že bojovnosti to nahradíme. No.